Já bych ještě chtěl říct dovětek, který jsem nestačil říct, a to, že po rozhodnutí rady jsem, což bylo 19 hodin, jsem ráno 8 hodin volal Pavlovi Štrosovi. A jednak jsem mu osobně poděkoval za práci, konstatovali jsme to, že Pavel Štros nejevil žádný mimořádný odpor, konstatoval, že má jiné povinnosti, poděkoval a konstatoval, já vám děkuji. Měli jsme vzájemně velmi korektní komunikaci. Následně jsem nechal napsat děkovný dopis pro pana Pavla Štruse, protože je potřeba se s tou situací nějak vždycky vyrovnat. Současně za půl hodiny se napsal jmenovací dopis. Po této rovině jsme si to vyříkali a docela dlouho v telefonu, co je špatně, co je dobře. My jsme si to prostě řekli.